No, fakt si držu bubu, prosím tě, vole, smrdí, že jenom byla z fotky. Což jak Benova. Chápeš, že to vole z logického hlediska prostě vole nedává logiku se jí sprchovat do ráno, vole, a večer ne. Mitsuze, vole, Luče, možná? U mě jsou dvě kladiva, vole, dvě. Kámo. Jo, tak to je mega funny, no. Jako proč si dostal si celý den vole ve smradlavým KFku a pak se lehneš do postela, vole, ty čuráku. Kurva, já se dal sám sobě, piča. Jsi dělat tak. Já mám heavy na to, prohraju, ale lovely stick, lovely stick. Precizní, vole. No, asi nemáš. Tělo, tam se na fight. No. Wait, is this fucking piston virgin? Už na sam pít. To minul, vole. Na mal, můžeš mě říct, kde seš, vole? To je na tebe, když tak! No, běžer ho, samozřejmě, je nic. Lumer, tady se mám. Já jsem tam. Kamo? Kurva. Máš cokoliv? No máš ještě jeden? No. Tady zaletěl dolů někam. Jel si jeden. Jede pod náma. Na uce strany, vole. Kolu lesáčku. Říkám, že tady je, vole, někde ten kripl. Ježiš, prosím tě, ještě slova, líbu to. U mě týpci! To zvládneš, ne? Maria. Bohužel odměny plní pozor, subscriberu. Jaha, neodala. A jenom jeden klíč, už mám dát. Kamo, hodně pomoc. Já jsem dostal fully piece. Dobrý. Ty pič, jak to bylo těsný, vole. Dobrý. Haló, plánujeme umřít! Kamo. Is this joke, bro? Is this fucking joke? Já nemůžu, já umřu. Mašallah, hala. Vylo jsem si všude vodu. Dobrý, jeden z Oxide, vole, enjoy, cancer. A tohle je konec streamu, tahle show zadarmo nebude, chulí mrtky, vole. Moc se nacejte. Máš
Aha, možná jde do zóny, vole. Nabílí, měli bys ma? Někoho u mě! Já jsem dead. Já jsem mad. Tak to je banger kladivo, no. Kam jako jdeš, vole, musíme do zóny, vole, kripla. No, tak asi pičo. On je u nás. No já vím, no vole. Žralče, bože, žralče! Hezky. To čo míňa, vole, mě? Že jsi mi dal náboje, mám nula dobroky, nula, vole. To znamená, že mě máš dát, by the way. Myslíš? Ty jsi nedal žádný náboje, ty nulo. Prosím. To je určitě zůžel malé nebo. Piče, ale... Musím ale nejdou sbírat, vole, do piči. Není tady přírodu, vole. Bude to šetano, vole. Jen tak. Opice u mě. Bacha survival. Na koho jdeme? Okay. Tenhle dola. Co tam dva vole? Fight! Kamo. Let him cook do piči, dejte mi pauzu. Pojď do píče, pojď do píče, pojď do píče, pojď do píče, pojď do píče. Já se potřebuji refreshnout. Já vím. Mám se. Tady. Můžeme jít nahrát? Nahoru? Pojď nahoru, a tam se až rave a napíde tam stavět. Já, to co tam děláš, ty kunda? Já nevím, vole. Pojď nahoru, půjdem do zahrady. Ah! Musím tam jít. Já. Dobrý, jdem do zóny, vole. Kámo. Oni jsou v té zóně, jo? Nule, nebo co? Jo. Tady hraju za ty vole. Dobrý, pojď sem nahoru a budem všechny zprávat teď. Jo, taky pěkně ještě budem zprávat ze zóny. A mé mucin, vole. Trefa. Až se nepodnámo, vole. Přímo před nama, on to editne. Překlej. Co se zdaj? Hladíka. Kam to mrdám, vole. No ten neskap tam je. Já nemám mapra, vole. Dobrý den. Zkouší do piči ta huba. Nazdar. Ah.